Poušť si tady, nohy zabředlé v tobě. Vyprahlost a opuštěnost obklopující okamžik přítomnosti. Hluboká osamocenost není nic, co svazuje, rtuť persony otevřena v nynějším tady. Odraz číhá, neboť drží prožitou minulost, už před chvílí, která uplynula. Duchovní minulost byla projevena v hlavě. Kde si pravá oživenost? Kde si? Pouštní vyprahlost si zde, i zde, už si tady. Uzly kontrastů jsou nepopsatelné, nevyhýbej se útrobám, které pronikají formou, dívej se, je to tady. Buď zde i ty, kde si, ve skrytém ohništi bytí.